Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska se podíváme na elektroakustickou kytaru Kord CJ Retro VBM. Je to polomasiv, přední deska je z javoru, tadyhle to je záda a luby jsou z překlišky mahagonový. Krk je z mahagonu, hmatník z fíkovníku, já nevím, co bych vám tady k tomu řekl, že jo, máte tady magnetický humbucker, tři poťáky vyřízlí do desky přímo, což je podle mě takový odkaz na starý nástroje, pokud vím, třeba John Lennon si takhle kdysi modifikoval svého starého Gibsona. No, tady jde každopádně o Kordku. Má krásný takový vintage mechaniky niklový, 6 strun, jo, tady kobylka, prostě všechno, co znáte na kytaře, tak tam je, jo. Já vám na ní nejdřív zahraju na sucho, tady do mikrofonu Levit LCT 550. Jak asi vidíte, tvarově to je klasický jumbo, to znamená, že to má velký tělo docela. Výsledek zvukově se promítne na tom, že to má takový docela hezký basy. Výrazný. Pojďme se ještě poslechnout tu elektroniku, co v té kytaře je. Nejdřív zahraju tak, že to bude slyšet z toho mikrofonu a potom takhle pohnutím poťákem a ten zvuk ve vašem počítači nebo z čeho se na to koukáte se vlastně jakoby prohodí, že uslyšíte tu linku, jo. Elektronika má tři ovládací prvky. Hlasitost, to je klasika, a potom jsou tady basy a vejšky s tím, že mají aretaci ve prostřed a dají se ubírat i přidávat. Docela šikovný. To, co teďka slyšíme, tak je to, jak je to ve prostřed. Mně to připadá hezky vyrovnaný. Takže co? No, tadyhle je kytara za necelých 8 tisíc, která je hezky udělaná. Je to teda polomasiv, takže to není masiv. Ale to se může třeba docela hodit při tom elektrifikovaném zvuku, naopak občas ty polomasivy jako bývá s nima menší problém. A ten snímač, ta kombinace je prostě dobrá, ten zvuk se mi líbí a na kytaru se hraje příjemně. Má to zajímavý design, takže říkám, hele, to je pěkná kytara, kámo. Čau. Recenze.